Zdarec a dneska se hrajou kapy, takže si ukážeme, jak bude rozehrání a pak si ukážeme nějaký ten výstřižek z kapů. OK, já vás tady všechny milosrdně vítám. V dnešním videu bych vám chtěl ukázat můj podíl vlastně z kapů, konkrétně z FNCS, který už teď běží. Kámoš má zpoždění, takže si zahrajeme od 8, takže ještě mám hoďku, takže myslím, že za tu chvíli si ukážeme, jak se budu rozehrávat, nějaký menší výstřižek a pak, co by chybělo samozřejmě, si ukážeme kapy, jak jsme dopadli. Doufejte, že dopadneme dobře. Pokud chcete, aby jsme dopadli dobře, můžete mi dát like a odběr, jelikož mě tím hrozně podpoříte. A asi už jdeme na to. Jako první jsem zvolil aim tréninky a tyhle všechny věci, protože se na tom hezky naučíte. Jdeme rovnou do aimu. Trénink jsem započal bouncema, kde se naučíte hezky trefovat hráče, když letí. Tohle se vám může hodně hodit a tahle mapa, to vám dám třeba teďkot. Jako další jsem se vrhl na tyhle všechny aim tréninky, ty mi pomohly se rozehrát na vizuální aim, to je hodně důležitý, jo. Tady už jsme v peace kontrolech a tady jsem si nějak zkoušel ty edity a takovéhle různé věci, jo, a jenom tady jsem se neptejte, jak jsem to myslel. OK, tady už jsme na editech a zkouším všechny různé edity, takový sestřížek. A tady teď přestupujeme na freebuildy, kdy jsem si tak vyzkoušel, co jsme teď stavěli a editovali, co je někdy hodně důležitý, takže to jsem dělal. Tady jsem byl v 1v1, dal jsem pár těch killů, ale můj oponent byl velmi dobrý, takže většinu her jsem prohrál. Tady jsem byl 20 minut, ale nemám tady co toho přidat, takže je to hodně krátký a jdeme na další mapu. Posledních 20 minut na Zonewarskách, abych se naučil hrát mezi více lidma. Jdeme na kapy. OK lidi, takže po dlouhém tréninku, co jsem celý natočil, tak konečně jdeme hrát kapy. Sice s lehkým zpožděním, ale to je jedno, jdeme na to. Rozhodl jsem se padat moje tyhle baráčky, jelikož napadám v rankedech, tak jsem si myslel, že by to mohlo být docela safe místo a také, že bylo, protože tam nikdo nepadal. Už při prvním fightu jsme potkali najeťáky, takže i když jsme nokli jednoho, tak jsme to nepřežili. Ale zásadní moje chyba byla ta, že jsem tam dal iron stěny a skončili jsme jenom s 12 bodama. Na druhou hru jsme padali na ostrov, jelikož je to tady na chill a máme tady hodně matra. I nějaký ten loot. Hned ze začátku na ostrově nás navštívili, takže nakonec jsme se ten fight rozhodli líbnout a tady mám brutálně rychlej speed mod. Zvedli jsme vlák, nějak kempili, pak nás vyhodnila zóna a rovnou jsme si to nějak mířili. Tady teď docházíme na benzínku, kde bohužel se stal ten osudový. Ale máme aspoň 44 bodů. Vítáme vás u negrovského dua. Teď začnou čáry máry. Rozhodli jsme se zase padat ty 3 domečky, které jste viděli v první hře. Teď už máme třetí hru a doufám, že už dáme nějaký ty killy. Držte nám palce a my se jdeme nalootit. Chyba byla, že jsme šli s tímhle lootem pryč, protože pak jsem absolutně katastrofně chcípl. OK, hra 4. Tady tuhle jsem nakonec ani pak nenatáčel gameplay, tady vám jenom ukážu, jak jsem landil, protože jsem chcípl hned na landingu skoro, takže jsem to sem ani nedával. Radši jsem příští hru natočil a tady padal moc lidí, takže jsem to šel pryč a padal jsem tady sem. Tam nakonec nikdo nepadal. Můj teammate Killet se asi s těma killama hodně zbláznil, jak se koukám. Nakonec Killet zemřel, tak jsem ho musel resnout, ale nakonec jsem ho resnul. Killet je on zase chcípl, takže jsem pro něj musel v zóně. Takže jsem šel takhle pro sneaky peeky pro kartu a tady už ho si dám medkit a jdu ho zvedat, nakonec jsem ho zvedl. OK, nakonec jsme bohužel oba dva chcípli a tak končí další hra. OK, na 6. hru jsme nakonec padli Mount Olympus, zatím největší lokace, kam jsme landli. A myslím, že tady bude hodně lidí.
OK, tady to jsem spatřil, co jsem asi neměl. Díky Ture, to jsi fakt dobrá, kámo. I tak jsme bohužel 6. hru prohráli s 90 bodama. OK, máme tady 7. hru a na 7. hru jsme tady padli na poušť, protože jsme taky věděli, že se nás úplně nikdo nebude tolik lendit. Nakonec jsem někdo lendil. Máme tu první fight, který nebyl úplně proti špatným hráčům, ale docela jsme jim nakládali. Já jsem si věřil na výhru, takže jsem používal tenhle Capitano Americano. Takže Killat už je dead a já v téhle chvíli už vím, že jsem já taky dead. 8. poslední hra, která nás může zachránit. Padáme vedle Glacier a padali tam 2 lidi, takže jsme věděli, že to bude trochu rush. Šli jsme tady kvůli Marvelu. Takže já dead, ty dead. Bohužel už nám vyprchal čas, i když nám zbývají ještě 2 hry, takže s 92 bodama jsme se dneska umístili. Bohužel Killat tam brečí, takže pro další takovýhle kapy dejte like a odběr s negrovským duem. Já budu hrozně rád, protože chci tady na tomhle kanále dát nějakou někdy hranicu. Takže doufám, že dáte like a odběr a borci, mějte se pěkně a hlavně ať kešnete, protože nám se dneska kešnout nepovedlo, z čeho jsem trochu smutný. Bohužel. Čau.